Ahoj lidi, máme tady další týden a to neznamená nic jiného, než že se bude natáčet další videjko na YouTube. A dneska máme v plánu Dynamic Freestyle a pojedeme to na tom nádherném hřišti, který se nachází v Jablonci nad Nisou. Jsem tady z toho důvodu, že tady mám vždycky v pondělí lekce kalisteniky a jelikož jsem freestyle nejel už přes dobrý měsíc, tak toho rovnou využijeme. Přijel jsem dřív a zkusíme si nějakou dynamičku, protože tyhle ty hrazby na tom hřišti jsou na to úplně ideální. Dáme si nějaký dynamický stretching a potom se trošičku zahřejeme, než vlastně začneme nějaký ty kombinace, s tím, že moje zahřátí na freestyle vypadá tak, že si dám prostě pár variant sklopek. 3 varianty budou na hrazdě a jedna na bradlech a už to nebudu zdržovat. Takže se těším, vy si to užijte a jdem na to. City lights in our eyes, music takes us high, feet move to the sound, we don't touch the ground. Jump, jump, feel good tonight. What you wanna say? I just wanna get close to you. I just wanna get close, close. 4 a.m. on my bags, I got the ball, go. Teach my dance, stop my dance, act like a long, long. What you wanna say? I just wanna get close to you. I just wanna get close, close. When I get close, close. 4 a.m. on my bands, I got the ball, ball. It's my dance, act like the long, long. What you wanna say? I just wanna get close to you. I just wanna get close, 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 Než se pustíme do té dynamiky, tak jenom chci říct, že to není žádná jednoduchá sranda, dobře, že řeknu, jak se pohoupu, pohodička, ale jde tady o to, že co se týče kalisteniky, tak upřímně o hodně víc zranění právě tkví, nebo jak to mám říct, větší pravděpodobnost zranění nastává právě spíš přímo u té dynamiky, než u té statiky, protože u té statiky máte krásně ten pohyb toho svého těla celou dobu pod kontrolou, zatímco tady stačí prostě špatný načasování, jinak vysoká hrazda, než jste zvyklí. Malinko vám to uklouzne a zranění máte na hned, jo, můžu potvrdit, pár jich šlo, taky samozřejmě mám. A teďka teda jdeme na ty komba s tím, že první kombo, který já jedu, tak je swing shrimp flip, což je
zhoupnu se pod hrazdou dopředu, pak jak jdu zpátky, tak vlastně takhle prohodím nohy mezi rukama a z toho bodu, kdy jsem takhle zabalený, já ty nohy vykopnu, tady z té strany, tady jsem se zhoupnu, z té strany vykopávám nohy, znova přechytím hrazdu. Tomu se říká shading flip. A z toho pak půjdeme zpátky dopředu, swing 360 a potom z klopku front roll a z front rollu bych chtěl zkusit chytit tornádo 3 šede, což je vlastně zase ze zhora se zhoupneme, přechytíme se do tohohle uchopu, já radši do tohohle a znova na druhé straně hrazdy zkusíme chytit 360. Jdem na to. Dubai by night, you can't hide. I see your moves, even off my side. Eyes in the dark, I don't need a light. You play with me in Dubai by night. Rose glide, Burj Khalifa tone. Gold on my skin, never feel alone. Skyline shining on the Aventador. She say she love me, but she love the aura more. Skyline just like a diamond sea. Penthouse views, that's where I be. They see the light, but don't see the price. Dubai next to me, cold like ice. Dubai by night, you can't hide. I see your moves, even off my side. Eyes in the dark, I don't need a light. You play. Nevím, co jsem očekával, když jsem tak dlouho na té hrazdě se nehoupal. Takhle, není to zase tak strašný, ale vůbec jsem nečekal, že mi bude dělat největší problém, až budu mít takový strach jenom z toho, to přechytit do toho tornádo gripu. No, ještě tomu pár pokusů dáme. In Dubai by night. Dubai by night. You can't hide. I see your moves. You can't hide. Eyes in the dark. I don't need light. You play with me in Dubai by night. In Dubai by night. You play with me in Dubai by Mně se prostě nechce otáčet do toho čtverce. A já to ale na druhou stranu dělat nemůžu. Protože u toho shading flipu bych se dost pravděpodobně kopnul tamhle o tu hrazdu. Možná ne, ale nějak se mi to nechce riskovat, takže teďka to uděláme tak. Teďka to uděláme tak, že děláme prostě pár pokusů jenom na ten přechyt. To nevadí, bude to trošičku pomalejší, prostě než jsem očekával. Ale na druhou stranu, já už jsem teďka spokojený, protože jsem chytil jakoby delší kombíčko. To, co jsem tam přidal teďka, tak to byl Baby Giant. A prostě budeme dělat progresové cviky, progresové verze. Postupně to budeme natahovat. No to půjde. I don't wait for calls. I'm done with the past. You've been gone too long. Now I'm moving fast. Stop for a coffee. Didn't even think twice. Your name on my screen, but I just right. It's late. I'm driving windows down. Radio's on. I'm blocking out the sound. Stopped at 7-Eleven. Don't need your talk. Just a cup of coffee and silence as the street unlocked. I'm not looking back, deleting your number. You were a moment, but I'm done with the thunder. Strach jsme překonali, pravděpodobně, ale ne úplně, protože teďka jsem se tam kopnul. Jsem to říkal, že tam pravděpodobně kopnul. There's nothing left to say. I'm leaving the past behind. Out of your way. I'm away. Jdeme to zkusit znova. Looking back, don't need to rewind. You can hold on to your lies. I'm doing just fine.
kombo asi už necháme být. Zjistil jsem, že mě začalo nějak chytat zápěstí. Se dalo očekávat po tak dlouhé době. Každopádně, abych si pořád jenom nestěžoval, tak pozitivní věc. Tyhle ty hrazdy mají úplně dokonalý grip, úplně skvělý uchop. Musím pochválit. Teďka teda, až trošku to zápěstí povolí, tak jak jsem říkal, kombo už necháme na pokoji, ale dáme si nějaký progrese, takže budeme ladit 360, budeme zkoušet různý pořadí cviků v jedné kombinaci, takových mini kombinacích. Budeme zkoušet jenom to tornádo 360. Zatím, jak jsem říkal, jelikož hrazda má úplně dokonalý úchop, tak mozoly úplně v klidu, jo, ruce úplně jak novorozeně. A pokračujeme. Zatím jsem spokojený. Your name pops up, I scroll and smile. I've outgrown you, I've walked a mile. Nights we lost days, let's slip. Now I steer, I own my ship. Přidáme další problém do seznamu stížností. Ty hrazdy jsou na mojí výšku u sebe strašně blízko, jo, takže já, jelikož jsem vždycky zvyklý, že když už jedu freestyle, tak je to na samovolně stojící hrazdě. A tadyhle, jak jsou naproti sobě, tak já prostě nemůžu dát třeba konkrétně teďka tu 360 hnedka z prvního zhupu, jo, hnedka z prvního swingu, protože já prostě se zhoupnu o hodně vejš, než jak je ta protější hrazda a já se o ní kopnu prostě. Takže to je další věc, na kterou se budeme muset zvyknout. A budeme si muset zvyknout, protože já tady mám v plánu být teďka každý pondělí, takže by byla úplně škoda nevyužít toho, že tady ty hrazdy jsou a zase nás to trošičku zpomalí, ale to vůbec nevadí. Zvykneme si. No more your games, I play my part. I shut the door, I guard my heart. Laugh at the past, it's on my chain. I chase my nights, I feel no pain. No more your games, I play my part. I break the ties, I make a start. Laugh at the past, it's on my chain. I light my fire. No more your games, I play my part. I shut the door, I guard my heart. Laugh at the past, it's on my chain. I chase my nights, I feel no pain. No more your games, I play my part. I break the ties, I make a start. Laugh at the past, it's on my chain. I light my fire. I've gone too far. I shine alone. I raise the bar. Friends by my side. The love is true. No empty words. No missing you. I set my rules. I claim my space. No holding back. I win my race. All lies are gone. I rise above. I own the night. I claim my. Teďka jste mohli vidět, jak po víc jak 10 nebo 11 letech, co člověk prostě dělá nějaký sport, tak může úplně v klidu zapomenout cvik, který dřív dával úplně na easy. Ještě aby toho nebylo málo, tak polovinu dokumentace samozřejmě iPhone nenatočil zase, takže jsem teďka musel dát potvrzovat, že jsem to fakt jako dal. A už to zase půjde, jo, pravděpodobně. Teďka si zkusíme nějaký pokusy. To tornádo 360, sice ruce začínají trošku hořet, ale tohle to ještě vydržím. A tím tady asi dneska to tady zakončíme. No nic, pro dnešek radši hotovo. Začínám cítit, jak se mi začíná trhat dlaň a nerad bych si to tady utrhl úplně. A řekl bych, že dnešní workout docela dobrý jako do začátku, protože když jsem teďka přemýšlel, tak vlastně OK, já jsem nejel dynamiku třeba tak jako měsíc, ale když jsem ji jel naposled, tak jsem ji jel na gymnastický železný hrazdě, která krásně pruží. Na takovýhle jsem necvičil přes 2 měsíce určitě, takže fakt jako bych řekl, že takhle. A jsem dneska spokojený. Konečně jsem tady tu hrazdu aspoň vyzkoušel. Je tady pár věcí, na které si budu samozřejmě muset zvyknout, ale
furt lepší, než kdyby nebyla žádná. Jedna věc ještě k tomu, kdybyste chtěli tyhle věci zkoušet, tak určitě doporučím aspoň nějakou madraci, jo, pro tu hrazdu, protože ty dopady na ty nohy, dneska jsem to hodně cítil v kolenou a pokud na to nejste zvyklí nebo nemáte prostě vytrénovaný úpony, šlachy, tak tady fakt jako hrozí obrovský riziko zranění. Samozřejmě my tu kalisteniku neděláme z toho důvodu, aby jsme se zradili, ale právě naopak chceme být co chceme být co nejpohyblivější a tím pádem v tomhle případě musíme být fakt jako opatrný. Tímhle s tím já se s váma teda dneska loučím. Pravděpodobně ten týden děláme ještě jedno videjko a to bude buď na front lever nebo planche workout. Pokud teda si neobjednáte, pokud nebudete mít zájem o něco jiného, co bych měl natočit, tak se uvidíme u front leverů nebo planchů a já se na vás samozřejmě budu těšit. Mějte se krásně.